Kedy chlap vyprázdnený a naplněný, nič viac mu netreba. Ale toto je rande do pekla, to není prostě zoznamka dôchodcov, chápeš? To je sugar daddy. Kubeno hrá novou babu. Je zaujímavé, že ho pustili do tejto show, i keď má frajerku. Jak myslíš, že jaký bude? Já si myslím, že spoustu těch věcí neřekne. A ten Vláďa, který právě zjistil, že je jediný z troch, který povie úplně všetko, čo mu povedia, a on že, tak preto ste ma poslali ako prvého špiny, aby som povedal všetko, čo mi poviete, ale keď tam idete vy neplníte tie úlohy. Já vás všichni zdravím, holky. Ahoj. Dobrý. Vidím jedny barefooty. To není ani možné. Počujeme teraz babi a nepočujeme jeho. Grcám! Zaplaťte mi. Já vám to zostrihám. Arhady už je čtyřka cvičí. Ano. To je plusový bod. Tímhle matematickým testem by určitě čtyřka prošla. Takže třeba jednička, kolik je 50 plus 50? 100. 120 preca. 20. Kdo řekl 120? Správně. Ups, ups, já taky cvičím, ale ne s váhama. Zeptej se jí, co je její oblíbený cvik. Co je třeba tvůj oblíbený cvik, jedničko? Já chodím nejradši na pás. Číslo 2. Ano. Co je tvůj největší red flag? Trust issues. Jakože nedůvěřuješ chlapcům. Ano. Potřebujem pomoc. Red flag chápem, že keď ten druhý robí něco zlé. Například, keď ta baba je satanistka. To je pre mňa red flag. Čo je pre ňu red flag? Trust issues, to znamená, keď druhý neverí jej. Čo robím zle? Měla si zlomený srdce. Velakrát. Slovenka! Uuu! Slováci, pojďme to tu dobiť, helie. A ti každá řekne, co ti může přinést do života. Já se zeptám teď vás všech postupně. Co bys mohla přinést do mýho života? Já si myslím, že srandu, protože mám ráda zkoušet nový věci. Myslím si, že i podporu, protože jsem empatická a dokážu člověku pomoct. Číslo 2. Prvá věc, napětí. Napětí pro mě je pozitivná věc. Každý den nebudeš vědět, či ještě príjem domov. Každý den budeš napětý, víš? A ty že? Super. My som empatická osoba. To je sranda, že človek na sebe povie, že som empatická osoba, vieš? Ja by som v živote na sebe nepovedal, že som empatická osoba. A dokážem zanalizovať tvoj problém, dokážem ti vymyslieť 58 riešení a dokážem ťa poslať do ti, keď ma s 58 riešeniami pošleš do ryti. Skutočne rada pomáham druhým ľuďom. Hovorí tvrdo. Poviem ti, že není zo stredného Slovenska, kde hovorím ani z Oravy. Preto tam by povedal ľuďom. Typujem Bratislavo okolie. Ja si myslím, že taky empatí. Tretia žena mi povie, že empatiu. Ja som úplne v pohode, ja mám breakdown raz za pol roka, kedy potrebujem fakt v ten moment, aby si bola ready steady a povedala mi, že ty tu pre mňa, ale povedala to tak, aby som ti veril, že hovoríš pravdu a nie, že to povieš tak, že nie, vieš. No preto mám proste náhožasným žužem na svete. Ráda vtipkuju a som docela extrovertní, takže... No vôbec. Zvládneš mi říct vtip? Ja ráda reaguju takhle na odpovědi. Touhle formou spíš vtipkuju. Ježiši, deroči. Číslo 4. Kromě spousty maximálek by to byla láska, klid, pohoda, věrnost. Presne to, čo chce každý chlap. Chlap potrebuje tri veci. Potrebuje sex, v manželstve samozrejme. Potrebuje jedlo a potrebuje kľud. Keď je chlap vyprázdnený a naplnený a má kľud, nič viac mu netreba. Je pěkný, škoda, že mi není 5. Na to, že láska je najdôležitejšia vec všade. To, že povedal Vláďa, to ma úplne irituje. Není nám 5. To je tvoje oblíbené jídlo. Ja miluju pizzu. K tý pice je zásadní otázka, jestli patrí ananas na pizzu. No, to je zásadní otázka. Aha, a tvoje odpověď je? Když na ní mám chuť, tak ano. A ještě poslední teda číslo 5. Tak asi nějakou životní pohodu, zázemí, protože jsem tady nejstarší. Prvé je, čo ti žena povie o sebe, ti začne vyprávať, že je staršia, chápeš? Veď může být, ale to není prvá věc, čo povieš prostě. Ale toto je rande do pekla, to není prostě zoznamka dôchodcov, chápeš? Mám instrukce, že mám jednu z vás vyčlenit. Tuto nevyhodí a tuto nevyhodí. Pojde 1, 3, 5 von. Číslo 5. Já jsem moc milá. Díky. Round 2. Okay. Červené nechty. Nechty sa mi moc nepáči, ale v pohode. Slovenka, biele nechty, krátke, decentné, super. Hneď mi to došlo, že není šanca, byli v trkám ale nechty. Číslo 4. Kolik sú tvoje maximálky na trojboj? Ja dělám dvojboj. Co to je dvojboj? MMA je to? Nebenču, ale na dřep mám momentálne 112,5. Na mrtvolu 4x som dala 110, takže... Zvedá víc než ja. Jednu dobu som chodila do fitka, ale momentálne kvôli zdravotných dôvodů som musela to prerušiť. Ano, jasne, cvičím. Slovenka to nevyhrá ani za betón, pretože proste sú tu 4 Češky, 1 Slovenka. Slovenka pôjde do p***le, lebo by sme podradný národ pre Čechov. Ok, ale teraz som mala takú dlhšiu pauzu, keďže som mala iné priority. Už pauzu? Řekni im, že nemáš moc skúseností s holkama a jestli by ťa nejaká jako zaučila. Jo.
Já obecně nemám jako moc zkušeností s holkama a zajímalo by mě, jestli byste byli schopni mě prostě zaučit v tomhletom. Číslo jedna. Tak určitě bejt upřímnej a straight to the point. To je sugar daddy? Jako bejt upřímnej a straight to the point. Zastav mě, řekni, že to myslí jinak. Upřímnej říct, líbím se ti, nelíbím se ti. Takže určitě tohle a taky naslouchat a bejt tolerantní. To ona rozprávala 2 minuty o tom. Ja som to zhrnul v 3 slovách. Jedlo, kľud, chlapi sú zložití, hej, kde? Aby mi dôveroval a aby mne ve všem podporoval. Asi furt myslím, že nepochopili otázku, alebo ja som moment. Tá vzájemná podpora je strašne dôležitá, to je ako takový gro. Jak si predstavujete budúcnosť so svým partnerem, třeba za 5 let? Doufám, že budeme mít nejaký zázemí, kde oba dva si budeme cítiť doma a že budem jako plánovať budúcnosť spolu a že to nebude jen tak něco na lehkou váhu, protože když už jdu s někým do vztahu, tak chci, aby se to někam vyvíjelo. Takže asi tak. Na koho sleduješ na sítích? Tak třeba Robin Veselý, toho mám ráda, dělá podcast o cvičení a tak domů, dále. Pošli domů. Jo, fakt konec. Kdybych měla třeba z holek. Popravdě já úplně českou scénu jako tolik nesleduju, takže ze zahraničí. Ale tak třeba mám ráda i jako vidět. Jakože je hrozně velká rozprava, velmi velká. Dobrý, tohle je náš pik, řekni dobrý, tak jdeš domů. Dobré, jednička končí. Pičo! Kámo, tak to se cítí mega pochcaně. Můžu jít? Jak se jmenáš? Výborný, když se to tam dá krát. Čávec, těší mě. Jo, tak čávec. Ty kokos, já nevím, to je taky zajímavý pocit. Že můžeme jíst? Jak se voláš? Klára, můžeme jíst? Round 3. Hej, a řekni, ať se otočej, jako pak, ať si ukážou prdele. Yeah. Víš, jako řekni, hele, otočte se, potřebuji do menší průzkum. Kámo, ale ta jedna je výborná. Zajímá mě teď vaše red flex. Číslo 1. Já nedokážem se při někom nudit. No, to ty poletíš. Když je někdo nudný, tak prostě ten člověk už nemá mě šancu. Prostě to je jak nějaká postavička z hračkářství. A občas si myslím, že jsem otravná. Tady tahle vlastnost by šla brát jakoby i jako red flag, i jako green flag. Moc jakoby se starám o toho druhého, což se mi minulosti úplně nevyplatilo. Teď potřebuji kvůli jedné statistice, aby se otočili. Lipi, ty krávo, ty krávo, ty krávo. Dobrý, můžete zpátky? Jaký úplně záběr. To je krásné. Zajímá mě vaše oblíbená poloha. Jakube, přestaň! Missionary. A ty jako já nevím, jak se volá ta poloha. Tak já věřím, že ležíš na bruchu, směrem k vánkušu. A jde dozadu. Čože? Ale super, že ty kokozona vže vě, víš, mě podala taká, že mě to jedno. Len jsem z toho taky, že čo povedala? Upřímně asi ze zadu. Nevím, jak se to jmenuje, ta poloha. Na lišáka. Asi to. My si to necháme pro sebe. To bylo hodně taktický, to je dobrý, to je dobrý. Jak poznáte, že jste byli zamilovaný? Neustále myslím na toho člověka. Hoci jaké chybí, mi na něm nevadí. Jednička letí, na 100%. Že se od něho nemůžu odloučit někdy. Jako za mě, kámo, all the way dvojka. Protože vypadá jak štěpánka, vole, proto. Seber se a vypadni. Vlastně nevnímám jeho chyby. Když se do někoho zamilovaný, tak se prehledají věci a potom v podstatě, jak ten čas dále jde, tak ty růžové okuliare slábnu a slábnu a slábnu a zrazu ty věci, které vám někdy nevadily, tak počúvate často, že ty kokos, prečože toto ti nevadilo, prečo ti to teraz vadí? Tohle je těžká otázka. Zamilovaná, reálně jsem byla opravdu jenom jednou. Zlomená, pryč. Ha, našel jsem chybu, mám tam 2 titulky ze sebe. Odejde číslo 1. Ha, lebo som to nevrával, že Slovenka poletí, že nie. Zachýchtej sa, jak vyjde, ako udelej. Ďakujem. Presne tak som si predstavoval. No aj takto som si predstavoval Slovenku z Bratislavy. Zdravím. Ahoj. Tebe znám. Ajaj. Ony šukal, teda nejúbam, že nej. Tohle ty šukal. Jaký je váš typ muže? Ať už zhledově nebo charakterově. Možná jo, koukej na řetkýho boha. Možná blbý říct, ale stojí přede mnou. Ježíš. To nečakal. Vzhledově mám radši jako větší chlapy. Vlastně záleží teda na velikosti. To si taky můžeme nechat pro sebe, ne? Okay. Povahově? Chce ty vole. Projevovat ten zájem, neměl by na mě kašlat. Tak vzhledově se mi líbí vysocí, hnědovlasí se mi líbí. Povahově líbí se mi, když je extrovertní. Co by dělala, kdyby měl její kluk deprese, jak by se zachovala? Kdyby váš partner trpěl prostě depresema a tak, jak byste se zachoval? Tam byla jakoby pro něj, zajistila mu takovou tu oporu. Podle toho, v jaké míře by to bylo. Takže kdyby se třeba posrával, tak to ne. Podle toho, v jaké míře by to bylo. Domů pošlu jednotku, protože z nějakého důvodu se vždy pýtal tej, co cvičí a potom tej druhej. A ta druhá v podstatě už nemohla nic vymyslet, len povětšinu povedala, že ako hej, že ako souhlasím. Z toho důvodu vlastně bude vyzerať ona jako ta neschopná, jako ta, která iba opakuje. Číslo 1. Adel. Jakub. Já ti gratuluju. Oh, to je úplně nejlepší part prostě. Ten Kubeno je taký
Neskutečný. Jo, bylo to dobrý, bylo to dobrý. Podle sebe. No právě, se mi líbilo hrozně. Takže. To je milé. Jakože vyhrála jsem tady blind date, ale co nevím. Ta je hotová. Jo, tak se dítě. To je nejlepší part. Jako bavilo mě to, že jsem fakt vybíral podle toho, jak reaguje, ne podle vzhledu. Když se otočili, tak jsem měl trošku jasno, a pak jsem si řekl, ne, budu smýšlet. Jo, třeba přemýšlím mozgu, mě něčím jiné, tak dajte sub, like a koment a vidíme se při dalším videu. Alright, krásu, sures.